Robert poradit a, i když v podstatě jsme hráli ještě o ten bod, tak, tak se nám už to nepodařilo. Öncelikle rakibimizi tebrik etmek istiyorum. Çok iyi bir oyun ortaya koydular. Bireysel becerilerinin, yeteneklerinin övüldüğü kadar iyi olduğunu gösterdiler. Ve çok kaliteli ayaklarla iyi bir oyun ortaya koydular. Özellikle hücum anlamında hem organizasyon hem hücum aksiyonlarını bitirme anlamında iyi pozisyonlar ortaya koydular. Ve kalemizde verdiğimiz iki açıkta genel olarak fazla alan vermedik, fazla hata yapmadık. Ancak verdiğimiz iki açıyı da değerlendirip gol atmayı başardılar. Beraberlik için şanslar bulmaya çalıştık ama nihayetinde yenildik. Türkiye'yi tebrik ediyoruz. Dobili vlastně nebyli naši fanoušci, tak bylo to úžasný, skvělá atmosféra. Takhle by to mělo být každý zápas. Aslında tam tersine olumsuz etkilenme yerine olumlu etkilendi oyuncularım. Çünkü oyuncular her zaman böyle coşkulu taraftarların önünde oynamak isterler. Dolayısıyla keşke her maç böyle olsa. Chybu ve špatný postavení. Nakonec se tam dostalo úplně hráč mezi dvouma našimi obránci, tam prošel docela jako bez jako jednoduše příliš. No a ten druhý gol, to bylo jasný, jo, samozřejmě to bylo vlastně nepřesnost a soupeří nějak potrestal. A jinak samozřejmě to hodnocení si pak zhodnotíme ty konkrétně jako ty chyby. Ale pak když jsme se do toho dostali, si myslím, že jsme tam měli dobrý akce a celkově ten zápas si myslím, že byl, že měl kvalitu. Do té společnosti už, že jsme se dostali, byl velký úspěch a samozřejmě ty soupeři byli těžký. Možná to trošku zkresluje třeba tady to hodnocení, jo, nebo to skóre špatný, co hraje proti nám, ale jo, bereme to, ta statistika je neúprostná, ale ne, tak já musím říct, jako turecký fotbal je skvělej, jako lidi proto žijou tady, viděli jsme to na stadioně, jak prostě to mají rádi ten fotbal a ty hráči, na těch je to samozřejmě vidět i z radostí, s velikou kvalitou, jo, individuální výkony skvělý, takže jako tady vždycky ten zápas, ať už se třeba byl jsem tady na Bešiktaši nebo Fenerbahce, tak to bylo vždycky hodně složitý, že ten fanoušek byl vždycky tím 12. hráčem soupeře. A jaký hráč? Türk milli takımı her zaman harika bir takım. Bir kere Türk halkı futbolu çok seviyor. Futbolla yatıp kalkıyor. Buraya geldiğimizde de bunu gördük. İnsanlar futbolu çok seviyorlar. Oyuncular oynadıkları oyundan çok zevk alıyorlar. Ve zaten çok da bireysel yetenekleri yüksek, kaliteli ayaklar var. Ve daha önce Beşiktaş'la, Fenerbahçe'yle vesaire buraya karşılaşmaya buraya geldiğimizde her zaman taraftarın da ne kadar iyi olduğunu gördük. Taraftar Türk takımları için 12. oyuncu. Úplně poslední otázka český od vás. Jestli se zeptat zítra starte mistrovství světa, tak dvě otázky. Jedna, jestli budete někoho z vás nějaký tým bude extrémně zajímat a z hlediska vaší práce, na jaký trendy se tam chcete zaměřit, nebo jestli je tam něco, co chcete jako sledovat, co vás zajímat. No tak jako samozřejmě sledovat to budu, to je jasný. Sledovat je jednotlivý z toho, který bych si vybral teď, to nemám, jsem zvědavý, prostě jak do toho vlítnu. Přece jenom je to mistrovství teď nezvykle v zimě, takže půlce soutěží hned vlastně po týdnu jedou na mistrovství, tak to bude teď ty klimatické podmínky a tak dále, takže to bude asi všechno taky. Katıldığınız için herkese teşekkür ederiz. İyi akşamlar.